Vážení a milí posluchači, ještě jednou pěkný a příjemný dobrý podvečer. Vítám vás při poslechu dnešního pořadu dvouhodinového. Mým hostem bude pan Vladimír Štěpán, kterému teď musím zavolat, protože nám vypadlo bohužel jedno studio, takže já jsem nemohl vypnout stream. Takže volám Vladimíru Štěpánovi. Chviličku mi vydržte. Tak, Vladimír Štěpán je připojen. Vladimíre, pěkný dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se bezvadně. Tak je to úplně skvělý, my tě slyšíme tady ve vysílání taky výborně. Já jenom zopakuju nebo připomenu našim posluchačům telefonní číslo do studia, které je 734 807 379. Posílejte SMSky s vašimi dotazy a po přestávce se potom budeme těšit s Vladimírem i na vaše telefonáty. Tak, Vladimíre, přejdeme rovnou k dnešním tématům. Já mám téma číslo 1. Připravené ty kroky Evropské unie, kdy Evropská komise posílá 760 milionů eur na Ukrajinu, a to na plynové a uhelné elektrárny. A to z toho důvodu, že Ukrajině tedy hrozí v zimě výpadky elektřiny, což je dáno tím, že Rusové tedy na Ukrajině bombardovali zejména tu energetickou infrastrukturu, která je poničená. Alespoň tak toto odůvodňuje Ursula von der Leyenová z Evropské komise. Já se tě chci zeptat, jak se slučuje tedy 760 milionů eur, což je v přepočtu na naše peníze, na české koruny, pěkných pár stovek miliard, s Green Dealem. A jakou roli v tom hraje, protože tu informaci já jsem nevěděl, skutečnost, že Ukrajina je energeticky od roku 2022 připojená na vlastně energetiku Evropské unie. Tak jestli k tomu můžu. Určitě. Já myslím, tato souvislost s těmito dodávkami na Ukrajinu je velmi zajímavá. Ono to může být skutečně okrajová záležitost. Jako doklad toho bych řekl, že 21. se v tisku u nás objevil článek Zelenský u konce s dechem. Rusko zbytková Ukrajina stane nárazníkem mezi mocenskými bloky. A Zelenský sází na poslední kartu. Plánem vítězství se pokouší zatáhnout NATO, to znamená i ČR, přímo do války s Ruskem. Mm-hmm. Tak, v kontextu tohoto, že toto už je jasné, tato záležitost, prohrává na všech frontách, jo, nemá žádnou naději na vítězství. Přes veškerou masivní propagandu. Takže něco, aby se posílalo na Rusku, na Ukrajinu tuto zimu, tak to už se jedná skutečně už ne zbraně a tyhle ty věci, ale už energie, aby vůbec tam na té Ukrajině nezmrzly, protože jsou na pokraji totálního kolapsu. Jo? To bych řekl, je taková záležitost naprosto zásadní a o tom nemá cenu spekulovat, protože zdá se to hodně 700, 800 milionů eur, že to je hodně, ale ono je to 0,0 nic pro potřeby energetiky té Ukrajiny. Jo? To je prostě nějaký směšný peníz, to člověk vůbec nechápe, jak to někdo může myslet vážně. Tady by se měly udělat úplně jiné dohody
aby ta Ukrajina přežila. Jo, jestli mám říct, jaké, tak Určitě, je to to, určitě. o čem jsme se bavili, že vlastně to, co Ukrajina dělá až doteďka, to je vlastně sebevražda. Ať už energetická nebo ekonomická, protože jestliže oni se rozhodli, že přestanou tranzitovat ruský plyn a ruskou ropu od ledna, to je ta další záležitost, no tak jim nebudou mít žádné příjmy z tranzitu, ani ropy, ani plynu, nebudou mít teda peníze. Vážně poškodí ekonomiku zejména států, jako je Slovensko, Maďarsko, Rakousko nebo částečně i Itálie. Ti řekli, že jim nebudou dodávat elektřinu, tak na jedné straně dáme Evropská unie podporu Ukrajině, tak 700-800 milionů euro. Na druhé straně Rakušáci, Slováci jim vypnou dodávky elektřiny, protože se cítí ekonomicky ohroženi. Tak si vem ten paradox. Ukrajina prohrála, to už je jasné dneska. Můžeme se spíš bavit o tom, co bude dále, tu válku. Zelenský už to neudrží, pokud se mu nepovede zatáhnout NATO, to znamená i Českou republiku na čele samozřejmě, protože američtí vojáci tady nebudou, takže rádi pověří Evropu, aby šla do toho, no, do té války s NATO, vyprovokujeme Rusko. Když se podíváš na náš tisk, zejména to, co je na seznamu, to je plné poštvávání nenávist vůči Rusům. Ano. Takové až naprosto nesmyslné. Můžeme si myslet cokoliv, ať jsme východní nebo západní, ale nemělo by nám být lhostejné, že takhle někdo takovými špinavými triky se snaží tady vyvolat takovou nenávist na naší straně, aby to zdůvodnilo to, že vstoupíme do nějaké války, která je prohraná a slouží zájmům jenom těch, kteří na ní vydělávají, protože výsledek té války je, že Ukrajina ze 40 milionů, 50, jich tam zůstalo 20 milionů podle těch údajů. To je, veškerý majetek Ukrajiny přešel do cizích rukou, už tam skoro nic nevlastní. Za co vlastně ta Ukrajina bojuje? Teďka přijde ještě o část území. Jak to asi dopadne se Zelenským a jeho vládou, až mu to ti Ukrajinci sečtou, protože tam zimně nebude energie. A Zelenský přesto říká, já od ledna vypnu teda ten tranzit ropy a plynu. Ale poslední zpráva, která je, že on říká, no ale jestliže Slovensko a Azerbajdžán, já nevím, kdo ještě, se dohodne s Ruskem, že teda Rusko nebude bombardovat plynárenskou infrastrukturu Ukrajiny, tak my vlastně ten tranzit pustíme dál. Tak vyznej se v tom všem, jaká je pravda. Vůbec se nemá smysl bavit o nějaké takovéto pomoci. Vůbec by tam Česká republika neměla posílat ty peníze. Jo, tam je potřeba udělat ty dohody, které budou učiněny. A bylo by dobré co nejdříve, než tam ti Ukrajinci začnou mrznout, protože jako tak, jak říkají Ukrajinci, pošleme na Rusko rakety dlouhého doletu, zasáhneme až Moskvu, já nevím co. Ano. No tak Rusko to dělá tak, že evidentně z těch zpráv, které tady jsou, když se podíváš na ty cíle, no tak jako odvetu jim zničila energetiku. Jo, to znamená elektrárny, podzemní zásobníky plynu a tak dále. Jo, prostě ničí jim tu infrastrukturu. Jo, takže jako to je ta odveta, která tam je, a přesto ta Ukrajina stupňuje a žádá dál rakety dlouhého doletu. Jo, takže z tohoto pohledu vojenského to je dosti nebezpečná situace, kdy ta Ukrajina v posledních křičí, aby se ten Zelenský zachránil, protože jak to s ním dopadne, to jako může být i ze strany Ukrajinců skutečně ta nenávist může být obrovská. Tam, kam on až je zatáhl, svojí naprosto, to je úroveň politiky. Můžou být jakýkoliv, jako si fandit západu, východu, ale jako politik, který se říká, že politika je umění možného, tak on dokázal zkazit úplně všechno. Ano. Dokázal naprosto zničit Ukrajinu. No, takže teď co s tím? Takže ono asi vůbec nemá smysl se bavit o téhleté pomoci.
To je takový plácnutí do vody, protože z těch dalších věcí, které už dneska jsou jasné, tak to je konec Green Dealu v určitých oblastech. To znamená zákaz spalovacích motorů, budou spalovací motory, k tomu se to blíží. Jo? Prostě elektromobily půjdou na hřbitov, a nebo jejich role bude zanedbatelná. Jo? Takže to jsou zase takové další faktory, kdy teda jako se čeká, že ten Green Deal bude, pokud ne úplně zrušen, tak prostě významným způsobem reformován a ty cíle, které tam jsou, jako pro Českou republiku 3 biliony korun, abychom vydali do fotovoltaických elektráren a podobných věcí, které nás likvidují, celou ekonomiku a energetiku, jo? Tak to asi, to už i tady se zdvihá veliký odpor a i v tom našem tisku, jak teď se dívám za posledních řádově 10 dní, tak to jsou články extrémně kritické k naší vládě a ke všemu, jo? A součástí té naší politiky právě ta naprosto nesmyslná podpora Ukrajiny, takovým způsobem, že to té Ukrajině prostě nepomáhá. To mě na tom vadí, jo? To je jenom do toho úvodu teda. Dobře. Vladimíre, já jsem zmínil tady, že od roku 2022 je elektrická síť vlastně Ukrajiny propojená s tou evropskou elektrickou sítí. Můžeš nějak vysvětlit, jaký tam byly ty důvody toho propojení, jestli tam šlo spíš více o ekonomiku, nebo jestli tam šlo o to, že na Ukrajinu se dodává naše energie, nebo Ukrajina, že dodává energii nám, protože já jsem o tom žádný informace, kromě tohodle z toho, nikde jako neviděl. Jo. No tak já teda nevím skutečně jako co na tohle to říct. Já přemýšlím vůbec jako já si vůbec takovýma otázkama se zabývat, protože veme si, že ty, když se bavíme o tom Green Dealu, jo, tak tam bylo jako jeden z velkých ambiciózních cílů vodík. Ano. Naprosto čistá energie, perfekt, bude všude, bude se prohánět trubkama na plyn a všechno. A hlavním dodavatelem bude Ukrajina. Ano. Z toho totálně selhalo. Ukrajina nebude dodávat vůbec nic. I vodík jde na hřbitov dějin. Prostě i tyto plány se nesplnily, nesplní. Je to, vem si, že jako účinnost výroby vodíku je 10%. 10% ti zbyde, jo. To znamená, z toho, co to do toho vložíš, tak ten vodík je 10%. Takhle strašlivě nízká účinnost. To znamená, kdo by toto dělal, kdo by to kupoval a kdo by to jak prodával. Není nikdo. Jo? Takže to taky selhalo. To znamená, role Ukrajiny v tomto, že bude dodávat Evropě nula. No jo, ale tam Rusové hodili bombu, zásobník vyletěl do povětří a byl konec radosti, jo. Takže to není nic bezpečného pro Evropu v době války. Ono i v té době, kdy válka nebyla, tak jako tím podivným vlastnictvím těch zásobníků, které nejsou státní, ale soukromé, aby tam někdo skladoval a myslel si, že ten plyn, který tam natlačí, opravdu dostane, to nebylo tak jisté, jo. To znamená, máš další věc. Další věc, máš elektřinu. Elektřina bude dodávat Evropě, Ukrajina bude dodávat elektřinu Evropě. Vidíš to, jaká to je snůška nesmyslu a lží. Zase z toho nic nezbylo. Znamená, jedná se jenom o propojení sítí technické, ale nikdo neřešil to, že Evropa nemá elektřinu pro Ukrajinu, protože ji nebude mít pro sebe. A Ukrajina ji nemá taky a potřebuje ji nutně, aby přežila. Že prostě tamto, jak byla ta situace, kdy v některých těch městech byla elektřina jenom 4 hodiny denně, tak to teď může být třeba celou zimu. Aha. Jo, takže
Co to je za propojení sítí? Jo? To zvýšení bezpečnosti Ukrajiny a Evropské unie. Technicky možné, jasně. Dejme tomu, se to částečně povedlo. Prakticky přínos nulový pro Ukrajinu i pro Evropu. Takže jako ano, může dodávat Slovensko na Ukrajinu elektřinu, jako Maďarsko a tak dále, ty, kteří dodávají. No, ale to je tak všechno a dodávat nebudou, říkám, nehledě na tu politiku Zelenského. Jo. Vy mě dodáváte elektřinu a já vám za to zarazím tranzit plynu a budete mít zimně problémy, že nebudete mít plyn. Já tu logice nerozumím, jako jo, toho Zelenského. Co si on myslí? Že jako, co jako si bude dělat s těmito státami? Jak si s nima bude hrát? No, obrovský jásod našich politiků, samozřejmě, koho jiného. Jako jediní samozřejmě souhlasí se vším, co ten Zelenský říká a s těma nesmyslama všema. No, kteří politici, jenom čeští. Nikdo jiný v Evropě. Fiala vyhrál opět titul nejhoršího politika na světě s velkým náskokem. Jo, nikdo mu nevěří. Tak to je náš premiér. No a takhle je to se všema. Takže zase jsme v té... Ale je dobře, že dáváš takové otázky, které se objevují v mainstreamovém tisku. Jo. A přitom je to jenom snůška nesmyslů. Vodík, jo, elektromobily, jo, a všechny obnovitelné zdroje, celá ta šaskárna CO2, když ty emise CO2 nejsou škodlivé, ale užitečné, vlastně to někdo krásně popsal, to jsou odpustky jako z doby husitů. Ano. Když ta církev byla v krizi morální, finanční, tak prostě potřebovala vytáhnout z těch lidí peníze. No a ty peníze jak? No tak si vymyslela odpustky. Samozřejmě odpisky byly úplně na nic, jako někdo dal peníze a kdo mu odpustil, no tak pochybuju, že někdo. Jako, no a teď tady máme vlastně emisní povolenky, to je jenom vývod peněz ČR do zahraničí pro cizí mocnosti. A na západ, ne na východ. Za to nemůže Putin, za to může Green Deal a západní politici, řekněme si pravdu. Přestaňme lhát, jak to je. No, ale brzy, než nás to zlikviduje. No, už si musíme říkat pravdu. Takže to je jenom nástroj pro vývoz peněz ČR. Naše ožebračení. A má to i stovky miliard a máme vynaložit 3 biliony korun, nebo se říká až 6, na takzvanou zelenou transformaci. Sikela zločinec, který tohle celý způsobil, ten nastoupil v prosinci 21. Za 2,5 roku se mu podařilo totálně zničit průmysl, zemědělství a energetiku. Totálně, ale úplně. Jo? Ten člověk za odměnu z Evropské unie, která není Evropskou unii, protože je ovládaná globalisty, stejně jako naše vláda, tak tato Evropská unie si veme pana Sikelu a udělá z něj téměř nejmocnějšího muže Evropské unie, který má pod sebou 3000 úředníků a neomezené množství peněz, stovky miliard, které bude rozdávat on každý rok za odměnu za likvidaci České republiky. Toto je dneska Evropská unie a toto je pan Sikela. Jestli se k tomu dostaneme, tak co mě teda za poslední půl roku nejvíc teda zvedlo ze židle a naštvalo, teď jsem nechtěl být zprostej, jo, a mám to dělat. Je článek, který pana Sikely, který se jmenuje Česko je energeticky bezpečné. Jestli budeme mít čas, tak bych rád tenhle článek rozebral. Jo? Co ten člověk dokázal, co za drzosti a za strašlivý lži on tam tvrdí. To je neuvěřitelné. To je na 1000 let vězení. On se tam přiznává ke všem zločinům. Akorát to obrácí jako strašlivou výhodu, jo, v tom článku. Neuvěřitelný. Takže říkám, máme tady několik výzev. První je válka na Ukrajině. Zelenský, Ukrajina končí, Zelenský končí. Amerika má další dvě bojiště. Tchaj-wan, okolí Asie a arabský. Na všechno peníze nemá. Přehrála ty náklady na Evropu. Evropa na to taky nemá. To je celkem jasné. Zadlužená až po uši. No kdo prosperuje? No to je Rusko.
Rusko prosperuje, protože vem si jako ty sankce. Já když jsem dělal ty kontrakty za i ty stovky miliard, tak vlastně ta cena toho ruského plynu byla 2-3 koruny za kubík. Desítky let. Za tuto cenu to Rusko dokázalo postavit 4000 kilometrů dlouhé plynovody a vedle sebe několik řad, odevřít, zainvestovat ložiska na plyn a ještě mít pěkný zisk. Mm-hmm. Teď někdo díky těm sankcím a tím pádem nedostatku plynu na trzích, protože ruský trh zmizel, částeč za obrovského jásotu Evropské unie, ta cena stoupla na 6-8 korun, neboli třikrát, mm-hmm. takže Rusko teď může vyvážet třetinu svého plynu a má stejné příjmy. Jak je to potrestalo? No nijak, oni nevyvážejí třetinu. Oni vyvážejí třeba polovinu, dvě třetiny toho plynu, jo? Hmm. Buď to napřímo, anebo přes ty podivné vlajky maltské na lodích z LNG, které jedou z Ruska do Hamburku, pak přijde faktura z Ameriky a jde to k nám, jo? To je ten americký LNG, jo? A cena už je tam dvojnásobná, nebo i vyšší, tak jako to Rusko vlastně prostřednictvím těch nových, bych řekl, ložisek, který, na kterých jsou napojeny už ty kapacity, které zpracovávají LNG, jo, a ty terminály na LNG, tak vlastně pod ten potrubní plyn částečně nahradila vývozem do Číny, částečně zvýšila kapacitu LNG a když to všechno nasčítám, tak nakonec zjistíme, že Rusko snižuje i přes tak obrovské válečné výdaje, snižuje svoje zadlužení státu, zatímco Česko má největší zadlužení na světě. Ano. To za poslední 4 roky. A Američani jsou před bankrotem. Ano. Dluží 30 bilionů dolarů. Oni mají státní dluh 30 bilionů dolarů. Hmm. Nikdo už nechce jít dluhopisy. Teďka se přestává obchodovat s dolarem. To znamená, USA je před ekonomickým kolapsem. Mají úplně jiný starosti. Jejich jediná záchrana je prezident Trump, který to dokáže změnit. Který má, to je, ať je to, jak je to, on je ekonom. On nerad válčí. To je rozdíl proti Bidenovi a celý ty klice tam, té militantní, která je u moci. Ano. On nerad válčí, on to řeší jiný. Prostředky dohodama. A vždycky takový má, aby ta ekonomika americká rostla. Což za jeho vlády se dařilo. Jo, takže, jestli on tam přijde, jakože z největší pravděpodobnosti, ano, první, co udělá, je, že zruší Green Deal. Jo, úplně. Ano. No, a tady se připojíme, protože spalovací motory nechce dneska, nebo včera tady bylo, je tady článek hospodářské komory, která české, která reaguje na ten článek pana Sikely, jak on to všechno skvěle udělal, jak je genius, jak vytáhl Česko úplně ze všech problémů, je to naprosto bezpečný a skvělý všechno, tak říkají, že to je úplně totální nesmysl, jo? Že prostě nepřežijeme s tím, co on proved, jestli to tak bude dál, tak my nepřežijeme ani průmysl, ani obyvatelstvo, říká ta hospodářská komora, jo. Tak prostě v dalším článku už máš potom, jaký zvěrstvo jsou ty solární elektrárny, co dělají sítí. Že vlastně majitelé solárních elektráren nebudou za tu elektřinu, kterou vyrobí a dodají do sítě, nebudou dostávat peníze, ale budou tam platit. A to čím víc tam budou platit. Stále víc tam budou platit. Kromě toho, jim ty obchodníci vzhledem k tomu, že ty soláry jsou tak kolísaví, ale oni musí klientům dodávat elektřinu rovnoměrně. Máš ten bilanční systém elektrárenský, jsou 4 hodiny nebo hodiny, a ty vlastně to musíš v rámci ty 4 hodiny všechno vyrovnat, to kolísání, což je strašně náročné. A teď ti tam lítají soláry a větrníky, který pár dní nevyrábí, pak vyrábí moc a tohle musí někdo ukočírovat a tomu odběrateli dodat. Na koho ten obchodník to asi tohle kolísání přenese? No přeci na odběratele a na dodavatele elektřiny, to znamená na ty majitele solárních elektráren, který prodávají do sítě. Což se děje a ty majitele solárních elektráren jsou zděšený. Říká, co tohle je? Já jsem měl dostávat peníze,
Já, když tam dodám tu elektřinu, tak dostanu třeba korunu za kilowatthodinu. Když ji koupím zpátky, protože potřebuju pro svůj dům, že jo, taky, že jak to kolísá, ta moje výroba, no tak tam už platím 3-4 koruny. No a potom, když je zlé, a to je zejména o víkendu, no tak já nesmím vyrábět. Takže se už na odbyt jdou takzvaný mařiče energie. Takže ta naše vysoce dotovaná elektřina ze soláru se maří, jo, ve speciálních, bych řekl, mařičích energie, které jsou čím dál víc jako instalovány. Teď to je absolutní kolaps celý energetický koncepce. Podle té diskuze i té hospodářské komory reakce je zřejmé, že vláda Petra Fialy se zalekla té svý zelený koncepce Ano. a ještě ji neschválila, že dělají nějaký propočty. No ta hospodářská komora říká, no tak doufejme, že ji dělají, protože oni se baví tím jenom, že tady něco vyrobí elektřinu, jako z hlediska množství. Ono z hlediska množství to může být, jenomže ten diagram odběru přes den je, že nějaký hodiny 19:21 mám extrémně vysokou spotřebu, pak zase v jiný období dne mám extrémně nízkou, že jo? Takhle to všelijak kolísá. No a tohle to všechno, jako to vybilancování stojí, aby to bylo rovnoměrné, stojí strašlivý peníze. Pak jdou na plác uhelné elektrárny bez ohledu na ekologii. Zavření se zase znova otvírá. A prostě totální zvěrstvo, totální kolaps. Potom se můžeme bavit o těch příčinách tohohle všeho. Co je to ten Green Deal a kdo ho vymyslel vlastně? Což si myslím, bude taky zajímavý téma, protože tady se objevují úplně nové skutečnosti v této oblasti, jak vlastně celý ten Green Deal komu má sloužit a kdo to vlastně celé toto řídí a kdo z toho má užitek a kdo jsou ti v České republice, kteří toto celé tady řídí, kteří nás vedou k brzkému kolapsu celé ekonomiky a energetiky, což může nastat už za rok, za dva, že nám banky řeknou, no vy jste tak neschopní, že už vám zastavujeme veškeré půjčky na vaše bilionové dluhy, splaťte nám. A je po nás. Výborně, my u tohohle z toho tématu, Vladimíre, zůstaneme teda teďkon. Já jenom připomenu, jak a kdo a v čím zájmu řídí tuhle tu destruktivní zelenou energetickou politiku v Německu a já tě pak poprosím, aby si tedy ty navázal tím, kdo to dělá u nás. Protože určitě si všichni pamatují, my jsme to tu rozebírali už mnohokrát, kdy se minulý rok provalilo v Německu, že pod ministerstvem hospodářství a životního prostředí, které vede Habeck, jo, tak že v pozadí tam za celou tou koncepcí tohohle z toho zeleného zázraku, jo, ten Green Wunder, jak oni tomu říkali, tak tam stojí politické neziskové organizace, taková významná je tam Agora Energiewende AG, kterou měli pod palcem tedy náměstci. V Německu se tomu přezdívalo Greichenklan, byla to rodina pana náměstka Greichena. No a vyplynulo z toho ale, že celá slavná Agora Energiewende AG tak je pod přímou kontrolou BlackRocku. Jo? Takže vlastně BlackRock přes neziskovku a tyhle ty, ono se jim tam neříká náměstci, ale tajemníci, tak vlastně připravili celou tuhle tu politiku, včetně zrušení a vypnutí jaderných elektráren, včetně zrušení a vypnutí uhelných elektráren a samozřejmě další energetické věci s tím související. Takže hlavním vlastně bodem toho, co tu říkám, je, že všechno to zelený, co se tady děje, tak v Německu je to tak, že je to v zájmu
v zájmu BlackRocku a dalších těchto těch obrovských nadnárodních vlastně struktur. Tak, a já tě poprosím, aby si teda přiblížil tu situaci, jaká je u nás. No člověče, když bych to řekl s nadhledem, je to neuvěřitelná náhoda. Jo. U nás je to to samé, je to nějaký BlackRock, jo, prakticky prostřednictvím pana Soroše, prostřednictvím pana Bakaly, tady byl založen Aspen Institute, který je přesně založený proto, aby tady prosazoval ty globální cíle, ano. To je vytáhnout z nás co nejvíce peněz a jak potom říká i pan Schwab, další spolupracovník ze Světového energetického fóra, mimo jiný, ten ovládá pana Sikelu, tenhle pan Schwab. Takže to je jeho kůň. Ale co je teda podstatné, tak tady se vybudovala struktura, dlouhé roky se budovala a teď se podívejme, kdo to tady realizuje. Jo? Ano. Tak já přečtu členy Aspen Institutu ve vládě. Lipovský, Černochová, Jurečka, Sikele, jak jsem říkal, je tam toho jednoho. Pak je tady Švába, pak je tady Fiala, jo. K tomu můžeme přidat Rakušana, jo. K tomu můžeme přidat prezidenta Pavla, šéfku sněmovny Pekarovou, jo. A například i dopravní podnik Zdeněk Hřib a další. Takže je to taková, jak se říká, chobotnice. Takže tito lidé, jsou to lidé vesměs absolutně nekvalifikovaní, kteří se vynořili z ničeho, někdo je vytvořil prostřednictvím pana Dvořáka z České televize, ku podivu absolventa Aspenu, to znamená monopol na vymývání mozku, je Česká televize, ano. Ne veřejnoprávní, tak tento institut Česká televize s tou silou těch médií, že ti lidé, co je v televizi, to je pravda, ještě je tady skutečně tolik věřících, který si to myslí, tak vlastně ovládá všechno a realizuje to, co si říkal i v tom Německu. Jo? Takže už jsme se o tom bavili, že co to vlastně znamená. Řekněme si jenom ty výsledky poslední doby. Nejvyšší tempo zadlužování státu na světě. Největší inflace, nejvyšší nárůst cen energie. Jo? Třeba jenom jako takový minimum. Tlak na úsporní balíček připravili, to znamená zvyšování daní. Zrovna dneska se objevil článek, musíme mít daně jako ve Francii, abychom byli pokrokoví západní, to je 10x vyšší, než máme teďka. Daně z nemovitostí, to je další z těch jejich zázraků, které připravili, neboli oni vlastně z nás vytáhnou takhle veškerý ty peníze tímto způsobem a přitom ještě zadluží stát, zvýší daně. To je právě to nepochopitelné, že u nás to, ten výběr daní, ten příjem z nich je daleko vyšší než v Polsku nebo jiných státech a všechny tyto státy mají přebytkový rozpočet a neví, co s penězma, jak nedávno byl článek o Polsku, o Irsku, o Maďarsku. Aha. Ale Česká republika, která má mnohem větší zatížení toho obyvatelstva a průmyslu než jinde, má rekordní deficit státního rozpočtu. Kam ty peníze mizí? To je, jako bych řekl, tento Aspen Institut, který se formálně nazývá vláda České republiky, tak ten to řídí tímto směrem. Jo? Že kdybychom se potom podívali ještě jako na další tý členy, když už beru, že všechno to jsou všechno ministři této vlády a tak dále, jo? Tak vlastně kdybychom se podívali na kandidáty na prezidenta, když už byla volba Petra Pavla, tak se podívejme, jaký tam byli kandidáti. Pavel, Nerudová, Hilšer, Středula, Zima, Fischer. Všechno absolventi Aspenu. Jediný, kdo tam nebyl, byl teda Bašta, kterého úplně mediálně znemožnili. Ano. On jim na to nešel. A ku podivu Babiš. Babiš má svoje osobní zájmy, který nemusí být v souladu se zájmy České republiky, ale na tohle nešel. Jo. Takže je terčem útoku Aspenu. Podívejme se
Na to, kdo je terčem útoku Aspenu. Babiš. Ano. Jo, pořád mu nevěřej, že on je ten, který jakoby realizoval všechno tohle další. Takže to je z této oblasti. Jo. Potom, když jako se člověk podívá dále, kdo je za nás v Evropské unii, ty největší hvězdy, co pak paní Jourová? Pan Sikela. No to jsou přeci absolventi Asperu. Vondra, Zdechovský, Nerudová, Farský, Kolář. Všichni, kteří se tak kriticky až sprostě vyjadřují v médiích, ženou nás proti Rusku a do války. To všechno jsou absolventi Aspenu. Takže úplně stejný zdroj, úplně stejný. Teď se podívejme, který dva státy jdou ekonomicky nejvíc na dno. Německo a Česká republika. A bude to pokračovat. Všichni mají velký nárůst HDP, jenom Německo a Černé. Jak oni to dokázali zataknout? Tím, že mají všechno, bych řekl, v ruce, protože další hvězdy velké, no přeci pan Vystrčil, horní komora parlamentu, šéfka sněmovny Pekarová Adamová, to je zajímavé, zase se aspoň, to je náhoda. Ale jak to mají soudní a justiční moc? No, státní zástupkyně paní Bradáčová, odborová větev Středula, hospodářská komora, Aspen zakládal Dlouhý, průzkumy veřejného mínění, Hartl, majitel agentury STEM, no tak jaký asi můžou být. Tam se potom prostě objeví výsledky a ty jsou jaksi zrovna ve prospěch členů Aspenu. Volte, jako jste strašně oblíbení. Kulturní fronta, no naše velká režisérská hvězda. Jiří Mádl, jako jo, protěžovaný herec, fanatik. Ano, to je ano. Šílený. A Emma Smetana, jo. No to. Dívejme se, co jich je. A pan Bursík, bývalý minister životního prostředí, nechvální autor těch 100 miliardových dotací do solárů z toho roku 2010, za který zaplatíme bilion dotací a jsou úplně k ničemu. Tudy se vyvádějí peníze. Takže to je jako další takový člověk, jo. Takže jako když bych to bral, ale i v té kulturní, jako jo, Klesta, zástupce šéfredaktora Lidových novin, Filip Rožánek, Jiří Pehe, jo, Luboš Palata a tak dále, jo, Kovanda, jo, Kovanda je, dokáže napsat i dobrý články, občas je to hrozný, ale jinak já ho vidím docela pozitivně, musím říct, jo, jako odborníka. No a takhle bych mohl pokračovat dalšíma a dalšíma, jmenuji třeba jenom Tomáše Etzlera, velkého válečníka. Ano, jako, jo. Ano. Ale já to pan Hamáček, Plada, paní Maláčová, nová hvězda, která se spojila s paní Konečnou absolventkou Aspenu. No to je zajímavý. Aha. A Hamáček, hvězda, ano. No to je přeci velká hvězda Aspenu. Když jsem mu napsal, že musíme udělat ten kontrakt, jinak nás to zlikviduje ta burza, no. Dopisem, tak mi odpověděl, že jsem v podstatě hňuk a že to není pravda. Já jsem nevěděl, proč, už to vím. Jako, takže Adam Vojtěch, že jo, a další a další. Takže se podívejme, kdo nám tady vládne. Kdo to tady celé, ale všechno. Všechny tyhle ty věci ve všech oblastech vlastně ti lidi jsou. Takže vidíme kulturní složka, jo, vidíme mocenská vláda, jo, vidíme parlament, všechno, sněmovna, všechno jsou, ovládají tyto lidé, ano. Kteří jsou to školení a kteří jednotně bojují proti zájmu České republiky. Ano. To už je, myslím, docela jasné. No takže tam potom bych řekl takovýto show televizi o tom, jak se lidi hádají. Oni jsou to absolventi Aspenu, oni se mezi sebou hádají. No přeci lid potřebuje zábavu, aby si nevšiml, co se tady děje. Ano. Protože česká televize ani ten mainstreamový tisk to nezveřejní. To, co se bavíme. Jaké jsou výsledky ekonomické a jiné. To se nesmí zveřejnit. Že to Rusko prosperuje čím dál lépe. Ano. Že vyhrálo válku na Ukrajině. Že Amerika je na pokraji ekonomického zroucení. A ta Evropská unie také, že už je nikdo nebere vážně.
že máme nejhoršího ministra na světě, podle popularity, jo. Loutkovou vládu, že jo, a tak dále, na co se sáhne. Takže tam je potom ta otázka na závěr, jak je toto možné. Jo, a když si vemu, že jako se jako tady vyjadřují ti lidé, jako je ten Foltín, samozřejmě absolvent Aspenu, který mluví o sviních, zatímco ano. Paní Černochová jako dáma mluví jenom o blbecích, jo, také absolventka Aspenu, jo. Takže jako už víme, co je, celé to založil Bakala. Ano. Jo. A co pak by ty na Ostravsku, kdo pak to? No, kdo to jako, jo, všechno způsobil. Ale je svatý, tomu se u žádného soudu v Americe rozhodně nic nestane, můžou dělat cokoliv. Jo, takže tady je na závěr, bych řekl to, že jsme tam, jako kde jsme, z těch důvodů, že já vidím tu hlavní vinu v takovém tom havlovství po roce 89. Ano. Tady taky ovládaný člověk touhletou klikou, Albrightovou, že jo, což je z té party, tak vlastně on tady založil ideu jakéhosi evropanství a my jsme nobl a my ovládneme svět a budeme všemu diktovat. Jo, a tak se nestarejme o národ, o nic, všechno předejme těm cizím, všechno, teď peníze, jako je jedno, kdo je má, všichni budeme prosperovat. No a ona se ukázalo, že to byla ta cesta do zkázy, protože se prodal veškerý národní majetek za hubičku nebo ještě za méně. My jsme rozprodali úplně všechno. A teďka, když chcete, aby se spojili třeba ty firmy k nějakému odporu, tak nespojí, protože mají všechny, téměř všechny zahraniční vlastníky a ty poslouchají tuto mafii. Jo, ty jsou ovládaný z Evropské unie. Takže oni radši zavřou tady fabriku v ČR a tu samou fabriku mají třeba ve Španělsku a všude jinde, na více místech, no tak výrobu předesou tam, ale tady to zavřou. A takhle to bude se vším, že prostě tady ten průmysl skončí, jak říká absolvent Aspenu Petr Fiala, vzorný, tady nebudeme nic vyrábět. A dopadneme jako v té Africe, kde taky tyhleti mocní říkali, my vám budeme dávat potraviny zadarmo, ale vy si nesmíte žádný potraviny vyrábět a nesmíte mít ani armádu. Ejhle, my taky nemáme armádu vlastně. Jo? A taky je tady tlak, že nesmíme mít ani slepice na dvorku. Jo? Protože emisní stopa toho, když jdu k tomu skleníku třeba si vypěstovat zeleninu nebo nakrmit slepice, je mnohem větší, než když to dovezu 8 tisíc, 10 tisíc kilometrů někde ze střední a z Jižní Ameriky. To je přeci logický, ne? A mně to je úplně jasný, že je to tak správný. Že? Vybité mozky to tak vidí. Ano. Jo? Který se dívají na českou televizi. Takže tady je říkat, tady je právě ten jako údaj, že teda takto dopadne národ, který si bez odporu nechá ukrást vlastní zemi. Tak, Vladimíre, promiň, já tě teďkom přeruším, protože já tu mám pár doplnění k tomu, o čem ty si teďkon hovořil. Já chci zaprvé připomenout, a my se k panu Síkelovi ještě samozřejmě dostaneme, že to byl právě ministr Síkela, který v únoru, myslím, že to bylo na TV Nova, přímo v živém vysílání prohlásil, že se obává, aby lidé nebo veřejnost nezačala volat po změně systému, že to by byla katastrofa. Já si na to moc velice dobře vzpomínám a vzhledem k tomu, co ty tady hovoříš, tak je jasné, proč ty obavy tam jsou, protože celý tento systém je samozřejmě prohnilý už tím, že je řízen zvenku. Ale za druhé, ty jsi zde hovořil o tom vzestupu ekonomickým Ruska a o tom, že média toto nezveřejňují, tak máme tady takovou světlou výjimku. Představ si, že dokonce Frankfurter Allgemeine Zeitung,
což je ten úplně nejprogresivnější, nebo jeden z naprosto nejprogresivnějších vedle Spiegelu, německých deníků mainstreamových, tak vydal článek a vydal ho 17. října, kde přiznává, že ruská ekonomika je na vzestupu navzdory sankcím, které na ní uvalily tedy země NATO na západ a západ, a že ruská ekonomika je tedy na vzestupu a hovoří o ekonomickém motoru východní Evropy. A Rusko nadále patří k zemím východní Evropy s nejsilnějším hospodářským růstem. Takže to, co ty vlastně si teď tady řekl, tak už potvrzují i ta nejhorší a nejbrutálnější prosystémová média, což teda mě dostává pomalu až do šoku. Co chci, ale co bych rád s tebou probral, tak trošku toho Sikelu, protože ten mi leží v žaludku, jak se tak hezky říká. Já samozřejmě mám tady ten článek a ty jsi slíbil, že si ho trošku rozebereme, tak jestli dovolíš, já bych se k němu teďkon vrátil. Protože Sikela, pardon, Sikela tady hovoří o tom, že prvním úkolem bylo naplnění prázdných plynových zásobníků, což Českou republiku podle něj zbavilo hrozby vydírání ze strany Ruska. A holedbá se tady tím, že příští rok se dokončí projekt TAL+, který Českou republiku má zbavit závislosti na ruské ropě, čímž je energetická bezpečnost České republiky nejsilnější v moderní historii téhletý země. Tak jestli by si mohl teda okomentovat ty zásobníky, projekt TAL+, a tu údajnou nejsilnější, energeticky nejsilnější situaci v České republice. Jo. Já jsem rád jenom na úvod, že si zmínil Frankfurt Allgemeine Zeitung. Podle mě to je nejrespektovanější, bych řekl, médium v Německu. Nejprestižnější, jo? Nejprestižnější, ano. Něco takového se objeví, ale protože je prestižní a všechno přes všechny výhrady, tak oni nemůžou lhát. Oni nemůžou tolik lhát, to musí mít nějakou úroveň. Jako, jo, nějakou prostě objektivitu, určitou míru, jo. Sice můžou stranit někomu, to určitě dělají, ale taky se nemůžou vysloveně, tak jako Česká televize, což je mediální žumpa, naprosto zaprodaná. Ano. Jo, prostě to je nástroj na vymývání mozku, naprosto neseriózní už dneska. Zlatánova proti tomu kdysi, tak ten si drží svoji úroveň, takže to je dobrý, když ať se střetávají názory, ať je někdo proruský nebo něco, ale ať to má nějakou úroveň, protože jenom tou diskuzí demokratickou se dostaneme k něčemu. Jo? Teď teda, když se dostaneme k tomu Sikelovi, tak ten TAL, tak dobře, tak my zvýšíme kapacitu toho ropovodu TAL, to znamená z italského Terstu přes Německo, Ingolstadt a tak dále, se sem bude dopravovat ropa. A bude to jenom tato větev a žádná jiná. Mm-hmm. Nepřipomíná vám to něco? Není to náhodou projekt Nord Stream plynovej, kde ty roury byly vedle sebe a pak najednou někdo udělal žrach, to dneška se neví co, a Evropa byla bez plynu. A nebude Česká republika jedním žrach bez ropy? A to je to zvýšení. Česko je, ten zločinec říká, Česko je energeticky bezpečné. Co je na tom bezpečného, když tady nebude ani tuna ropy? A víte, co to je, když tady nebude tuna ropy? Když z ropy se vyrábí všechno. To je konec ekonomiky. Jako, jo? To prostě nejde. Jo, to je tisíc věcí, které se vyrábí z ropy.
věcí každodenní potřeby. A to nebude, protože někdo udělá řák někde mimo území ČR, když nás bude chtít zničit. Teď je to tak jednoduchý. Takhle se položí pár bomb a jde se pryč. A Česká republika je kde? Jo? Nehledě na to, proč teda to nejde přes tu Ukrajinu, protože to jsou ty nízké ceny ruské ropy a tomu musíme zabránit. Naše vláda přeci chce, abychom měli nejvyšší ceny ropy, plynu, všeho v Evropě. Teď už to dokázali, když byly zastropované ceny. Evropská unie doporučila nějakou úroveň, ale česká vláda 3 dny předtím vyhlásila mnohem větší ceny pro naše obyvatelstvo. Samozřejmě nejvyšší v Evropě. Jo? Tak takhle postupuje, to je jediný smysl toho talu. Snížit bezpečnost a zvýšit ceny ropy pro ČR. A to se stane. Proč si myslíte, že třeba ty Maďaři odmítli, když teda taky odebírají tím ropovodem Družba ropu, aby začali odebírat z jihu přes Chorvatsko? Protože to bylo za úplně jiný ceny. Tam jde jenom o to, aby dostali to Maďarsko na kolena ekonomicky. Jenomže na Maďarsko to odmítlo. A řeklo Ukrajině, a budeš bez elektřiny. A budeš bez naší pomoci. Jako jo. Takže takhle se má chovat vláda, ale naše ne. Naše prostě chce nejvyšší ceny pro nás a chce, aby tady nebyla ropa, aby tady nebyla bezpečnost. Tak to je, co se týče jako té ropy. Teďka obrovská lež, jak si to vůbec ten Sikela může dovolit. On trvá a říká, že v únoru 22 Rusko přerušili dodávky plynu do Evropy. To vůbec není pravda. To jednostranně přerušila Česká republika odběr. Česká republika zastavila odběr ruského plynu. Nepřemýšlela, zastavila. Oni věděli, že bude ta válka, použili to jako záminku a zastavili odběr ruského plynu. Jo? Rusko, když je i válka na Ukrajině a tak, i té Ukrajině dodává plyn a další suroviny, což jako tomu nerozumím proč. Nechci říkat, jestli to správně nebo nesprávně, asi to je humanitární, že nechtějí ty Ukrajince úplně zlikvidovat, protože Ukrajinci berou všechny možné ruské suroviny, a kdyby Rusko zastavilo jejich dodávky, což se může stát tuto zimu, pokud oni na ně pustí ty rakety, tak oni to udělají zřejmě. A pak ta Ukrajina zahyne a žádná pomoc Evropy nebude. Tak pár korun, co tam posílají, to je na nic. Jo? Takže jako to je zase, co se týče plynu. Jo? Takže to byl ten jako plynovod Nord Stream, který byl zničený. Jedna větev ještě nějak se dá něco s ní dělat. Ale ten transitní plynovod přes nás. Tento pan Sikela, kdy já jsem dělal kontrakty na ten transitní plynovod, a to bylo plný, my jsme měli přes 50 miliard kapacitu kubíků, teď se tam dopravuje jenom pro Českou republiku 6-7 miliard. On dokázal, že se tam nic nedopravuje. Tenhle zločinec dokázal, že předal desítky miliard korun těm zločineckým majitelům, který to tady koupili, aby drancovali. A místo, aby zaplatili ty druhy, protože si vyčerpali peníze dopředu na budoucí zisky, které nenastanou, tak my je za ně zaplatíme. To by dokázal pan Sikela. A ještě dokázal to, že tím neteče ani kubík do zahraničí, nebo takhle je to plánovaný, jo. Tak si vemme, co on dokázal v tom plynárenství. A teď si vemme, že když ten plyn, zrovna ten ruský, jsou dva dodavatelé plynu, který mají nejnižší, nejčistší plyn na světě. To je Norsko a Rusko. Vím to, obchodoval jsem s Norskem i s Ruskem, jo. A když s Ruskem, tak vždycky na druhé straně barikády proti Rusům, teda, aby bylo jasno. V zájmu České republiky, Slovenska, Bulharska a tak dále. Jo? Různé státy, kde jsem je zastupoval. Takže ten ruský, a byl jsem na ložisku v Rusku pozvaný, abych to viděl, protože píšu v plynu, tak mě udělali delegaci mezinárodní a mě tam taky vzali. To je naprosto vrcholná západní technologie, která vlastně má za výsledek, že veškeré nečistoty z toho vytěženého plynu jsou v těch fabrikách, kde se to čistí, tam úplně vyčištěný. Takže to, co sem teče, je čistý metan, etan, propán, prostě tyhle ty uhlovodíky.
absolutně čistý, žádná síra, žádný rakovinotvorný prach, to, co má v sobě LNG slavný, který má jenom 60-70% metanu, tak ten ruský má 95%, jo, a to LNG, ty normy a tohle všechno, Bůh ví, jak to tady je, jako jo, to není nic čistého, nehledně na ty emise, které vznikají při dopravě toho LNG z USA sem, to jsou tak obrovské emise, jo, že to je něco šíleného, to zlatý uhlí, to je úplně čistý proti tomu LNG, který se sem dopravuje, jo. Takže potom tenhle ten pan Sikela, který toto dokázal, co se týče ropního průmyslu, že tady se budeme klepat strachy, že přijde někdo, nějaký Ukrajinec, nebo kdo to byl tam na Nord Streamu, tak teď přijde někdo, já nevím z jakého národa, protože nebude mít rád někoho tady, dá tam pár bomb a končíme jako Česká republika. A nikdo nám nepomůže. Protože z východu těžko, když jsme nechtěli, ano. Jo, a nemáme rádi, ze severu, kde z jihu Poláci, ale to seberou Slováci, to tam není kapacita, Slováci, Maďaři, že jo, to není pro nás. Takže kdo jako pan Fiala symbolicky zajel do Chorvatska, že bude jednat o dodávkách z Chorvatska? No samozřejmě se to nepovedlo chudákovi. Spolka se mu taky nepovedlo nic, ale on tam vjel. No ale všechno to jde na Německo. On prostě, ne že další stát Německa, ne, ta nejhorší kolonie na světě, hluboko pro Ruanda, Burundi. Toto je jejich cíl. Takhle má dopadnout Česká republika. O tom není pochyby. Ano. Dneska už je to úplně jasné. Jsou jasní ti lidé, v čím zájmu, jakýma nástrojema. Ale co je pozitivní na závěr, co můžu říct, že taky víme, jak z toho. Jo? Ale teď jenom bych se vrátil ještě k tomu Sikelovi. Řekli jsme teda ropa, plyn. Teďka jsme u toho. Oni musí zlikvidovat všechno, co funguje. Uhelné elektrárny fungují, tak musí být zlikvidovány. Doly fungují, tak budou zaplaveny. Má tady být kaskáda přehrad od Ústí nad Labem až po Karlovy Vary, to znamená, to jsou ty vytěžené doly a ještě to, co tam zbylo, to bude zaplavené. Takže my budeme bez uhlí, my budeme bez elektráren, a my prý budeme dovázet elektřinu. Ale od koho? Německo ji nemá. Ten propoj do Švédska, řekli Švédové, no my vám tudy dodávat nebudeme, za tu smlouvu zrušili, protože vaše kolísání je tak hrozný, na to mi nejde. Mm-hmm. Jo? A takže oni nemají od nikoho teda, jo. Francouzi, který od Evropské unie dostali dotace, aby zavřeli jaderné elektrárny a šli na soláry, tak to udělali částečně. A uprostřed toho procesu, když už jich pár zlikvidovali a do zbytku neinvestovali, najednou šok a teď se vyděsili, protože najednou Francouzi, největší exportér elektřiny, neměli elektřinu. Ano. No tak samozřejmě veřejnost a podnikatelé začali dělat cirkus, tak vláda rychle otočila jako a začali obnovovat ty staré jaderné reaktory. Půjdu, jak to tam vypadá, nevím, jestli se jim podařilo všechny, to určitě ne, i ten výkon bude nižší, ale ta podstata je zachovaná, takže pro Francouze to stačí, ale pro Němce už to stačit nebude. A když vemete, že my s tím bilionem korun dotací, co jsme teda v roce 2010 za vlády socdem do toho dali, co odsouhlasila, tak vlastně vyrobíme 2% elektřiny, to je 0,0 nic. 0,0 nic, ty bilionů dotací. Tak vlastně, kde vezmeme tu elektřinu, když tady budeme mít ale jenom ty soláry, jenom tu elektřinu. A to ještě budou tepelný čerpadla, který budeme využívat pro otop. Všechno ostatní bude zakázaný. Takže zdroje nebudeme mít, protože my kromě tak uhelných a máme plynový elektrárny minimum, tak vlastně máme už jenom to jádro, tak na třetinu spotřeby. My se k tomu, Vladimíre, vrátíme, protože máme 20. hodinu, tak si uděláme teď 15-minutovou přestávku. Já mám totiž k těm jaderným elektrárnám a zejména potom u nás k Dukovanům další navazující dotazy, ale jak říkám, o tom si popovídáme až za 15 minut po přestávce, ano? Ano.
Tak jo, budu se těšit naslyšenou a teď 15 minut pustím nějakou hudbu. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám pomalu, ale jistě končí. Já vás opět vítám při poslechu dnešního pořadu, tentokrát s Vladimírem Štěpánem. Vladimíre, ještě jednou pěkný dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyším. Tak je to perfektní. Já jenom zopakuju telefonní číslo do studia pro naše posluchače 734 807 379. Posílejte dál vaše dotazy. No a jakmile s Vladimírem dohovoříme o tom dnešním tématu, teď se budeme bavit ještě dále o panu Síkelovi, tak potom můžete do studia i volat. Tak, Vladimíre, vrátíme se zpátky k Síkelovi a k tomu ostudnému nebo nestydatému článku, který vyšel na iDNESu. A my jsme se bavili, nebo ty jsi hovořil o jaderných elektrárnách. Mě tady zaujal ještě další, řekněme, jeho výrok, kdy se teda holedbá tím, že Fialova vláda zahájila tender na výstavbu nových jaderných bloků v Dukovanech. Ten běží podle harmonogramu a je těsně před dokončením. A já jsem zaslechl zprávu a chci se tě zeptat, jestli je to pravda, že tu dostavbu Dukovan tak nám musela povolit Evropská komise, a to za předpokladu, že tu elektřinu ale budeme vlastně prodávat dále přes lipskou burzu. No, ono je to ještě horší z toho, co bylo publikováno. Vyplývá, že oni nám to povolili, že říkají, vy budete vyrábět tu elektřinu jenom, když ji bude potřebovat Německo. Vy budete povinni odebírat veškerou elektřinu z Německa nad to, co se u vás vyrobí, a jenom v případě, že teda jak si ta elektřina nebude, tak si můžete vyrábět pro sebe, ale hlavně to je určené pro potřeby Německa. Takže to je ten první takový, protože vezmeme si, jestliže Němci likvidují všechny své jaderné elektrárny, přeci není logický, že Evropská unie nechá Českou republiku, aby si tady jaksi postavila další blok jaderné elektrárny. To mi nejde do hlavy, jako jo. Vliv Německa, Rakouska na tohleto v Evropské unii je zničující a přitom, jakou máme vládu, takže to není Maďarsko. Tady je ten druhý aspekt, že my ten blok postavíme za 350-400 miliard, kdežto Maďaři za 150, Číňani za 150, Poláci za 200. Jak je to možné? Když my tady máme odborný lidi, máme tady už jaderné elektrárny, my je nestavíme na louce jako Poláci, nebo téměř Maďaři, jenom to, my jenom rozšiřujeme, to znamená, všechno tam máme. Ty náklady by měly být nižší než v Polsku rozhodně, Maďarsku a jinde, ale oni jsou dvakrát vyšší. Jak je to možné, kam zmizí těch 150 miliard nebo 200 miliard? A to se vsadím, ještě to říkám, že jak jsem dělal ty kontrakty, a tak to udělala i Británie, jak jsme to dělali i v plynu. Máte tam závazný termín, dokdy to musí být dokončený v té smlouvě, a v případě, že ne, nebo že se ne, tak zkrátka platíte penalizace za každý den, a ty jsou veliký, za prvé, a za druhý, v těch nákladech musí být všechno, protože ono je to udělané tak, že máte v nákladech něco, a najednou se řekne, no jo, ale tam chybí tohle, tohle, tohle a to nebylo ve smlouvě, takže dalších 50 miliard víc. Rád bych tu smlouvu viděl a posoudil. Vsadím se, že Česká republika uzavřela smlouvu, kde nebude
cena cílová a nebude termín dokončení výstavby. Když toto bylo v Británii a dodavatel nesplnil, platil desítky miliard penále. Tady nebude žádný penále a ještě budeme doplácet. Tak toto je výstavba České jaderné elektrárny. Bůh ví pro koho, jo, to znamená, udělají z nás takového poskoka Německa, kde ten svůj odpad, který už nebudou potřebovat, jo, z té elektřiny, kterou vyrobí v těch nesmyslných svých fotovoltaických větrných elektrárnách, pošlou k nám. Tady si s tím nějak musíme poradit, jo, s rizikem blackoutu. A když teda bude potřeba, tak budeme vyrábět, ale zejména pro potřeby Německa. Jinak my nemůžeme si říct, pro nás je levnější vyrábět v naší jaderné elektrárně. Ne, my musíme odebrat všechno z Německa, co oni tam mají a chtějí se toho zbavit. A teprve, když ne, tak budeme moct vyrábět. Takhle to proběhlo v tisku. Co se bavím s lidma z toho oboru, jako je těch jaderníků, tak to takhle údajně má být. Takhle to i proběhlo. Takže to je asi to, co jsi říkal, trochu nějak ještě dotažený do zářných konců. A může v tom hrát roli i skutečnost, že než se podepisovala Lisabonská smlouva, který se teda Václav Klaus bránil zuby nehty, tak si Česká republika jako jedna z mála zemí nevyjednala například z energetiky právě výjimku a předala spolurozhodovací kompetence vlastně do Bruselu. Víš co, tohle se netýká jenom energetiky. Tohle je jeden článek ústavy naší, který se tam dostal. Údajně to byla podmínka pro vstup do Evropské unie, kde je napsáno, že česká vláda může delegovat pravomoci svoje rozhodovací na Evropskou unii, což je zločin takhle upravit. Jo? To je prostě absolutně něco neslýchaného. Tady nějaká česká vláda, řekli jsme si, jak je, pozbírali na ulicích prodavače mobilů, jako potom elektrikáře a všechny možný takovýhle podivný existence, udělali z nich vládu. A tato vláda potom předává kompetence někam do Bruselu za řízení státu s 10 milionama lidí. Je to normální? Teď bych chtěl vědět, já jsem to teďka trošku zanedbal a zkusím to u našich právníků zjistit, jak to mají v ústavě Poláci a Maďaři, protože vím, že Poláci řekli, když je něco nepříznivého z Evropské unie, tak oni řekli, no ale to my nemůžeme, protože my v ústavě máme, že my musíme hájit zájmy Polska a to poškozuje naši ekonomiku, bezpečnost a naše ústava je nadřazená právu Evropské unie, takže bohužel. Jo? Když to u nás se říká, ne, my všechno musíme předat na Evropskou unii, ty budou rozhodovat, jestli se nám vykácí lesy, co budeme pěstovat, co bude s našima řekama, se vším. Jo? To všechno budou rozhodovat. Budou rozhodovat o to, jestli budeme očkovaný nebo nebudeme a čím. To všechno budou rozhodovat. Jo? Takže jenom, abychom důsledky, to je prostě daleko širší spektrum velmi nebezpečných věcí. Dobře, já jdu na další bod z toho Síkelova chvástání se, protože on tady zmiňuje i povolovací procesy pro instalaci nových elektráren a hlavně nový pravidla, která zefektivňují jejich využívání, kde základem toho je sdílení elektřiny, a to v rámci komunitní energetiky, do které se od srpna přihlásilo, aspoň podle iDNESu, již okolo 10 000 zájemců. Můžeš mi prosím tě a posluchačům vysvětlit, co je to sdílení elektřiny v rámci komunitní energetiky. Tady asi, nebo tady to má určitě souvislost s těma fotovoltaickýma elektrárnama. No tak zase je to jenom tunel na peníze, který nemá žádný smysl. Jo? Další položka
na faktuře za elektřinu, kde máte položku ty energetické centra, které se na to musí zřídit, což budou další desítky miliard. Znamená to, že vy máte doma elektřinu, vy si ji chcete sdělit s přítelem, podělit se o ní s přítelem na Ostravsku, což je totální nesmysl, oni to papírově udělají, fyzicky se vůbec nic nezmění, je všude všechno stejný, papírově budeme řádit jako čerti, no je to úplně na nic, vyhodí se peníze, které někdo schrábne. To je úplně jednoduše celý popis. Logiku to by to mělo, kdyby to bylo v rámci nějakého města, že by komunitní energetika byla, že nějaký město A se uzavře a vybilancuje si zdroje potřeby a tím pádem se stane jako nezávislými. Jo? To bych chápal jako komunitní, ale tohle, když je, tak tomu by zabránil stát. Tohle on nechce. On chce prostě vytáhnout tyhle peníze z České republiky. A to dělá přes tuhle tu šaškárnu se sdílenou elektřinou. A teď si vem, že pan Sikela se chlubí, že se vybudovalo dalších 100 tisíc slunečních elektráren. To znamená, že ty sluneční elektrárny naruší zase tu rovnováhu v té soustavě a už narušují. Že tady říkají elektrikáři, to je každý rok horší, tenhle rok zase horší. Zase musíme vykrývat větší výpadky a kolísání té výroby, dopady na síť, na tu rovnováhu. To všechno musíme zařídit, platit. Takže na základě nesmyslného nařízení budou sofistikované modely téhle firem různých, který vám dodají jakýsi software, podle kterého vy si budete vyrovnávat ten a hlídat diagram a vyrovnávat a tak dále proti tomu šílenému kolísání. No a výsledek toho je právě ta další položka na faktuře ze strany toho odborníka, která je právě na ty systémové služby, který musí ten obchodník platit vlastně, jo. Protože on vlastně musí dodat tu elektřinu tak, jak ji potřebujeme, pravidelně, bez kolísání. Ale na druhou stranu, to, co on koupí z těch zdrojů, tak to je silně kolísavý, no a mezi tím někdo to musí dorovnat zdrojema, to znamená takový ty baterie, to je, že vám to posune o pár hodin. Dobře, tak třeba denní špička, že když to vyrobíte v době, kdy není spotřeba, je tady nějaká akumulace, uložíte to baterii, tak to spotřebujete za 5 hodin díl. Ale je to malá kapacita a jenom takovýhle krátký časový období. Za pár let vám ta baterie odejde, musíte koupit novou, jo, a tuhle velmi těžko zlikvidujete. Když už pominu riziko požáru, když si vememe soláry na střechách, kde je baterka, tam, když to začne hořet, tak hasiči odjedou a řeknou, s tím nechceme nic mít, to se nedá uhasit. Aby bylo jasno, jo, co to je, co to jsou ty fotovoltaiky. No, takže to je tato hrůza, která se nazývá solární biznis, na kterým prakticky ty peníze a ty dotace zase vyčerpají ty největší solární baronové, ty několik jich, nebo několik desítek. A takový ty desítky, tisíc, ty na to budou jenom doplácet, těch, který mají instalace na střechách. A když to má někdo pro vlastní spotřebu, budíš, to je dobrý, ale jak to někdo má s kapacitou, že teda musí dodávat do sítě, tak totální katastrofa, jo. Tak se nedoplatí, ne že vydělá. Takže teď je tady čirý zoufalství lidí, který já vím, že mě říká okolí, mě sem volají ty lidi zoufalí, co máme dělat. Teď my, abychom dostali peníze, tak my vlastně jej musíme platit za to, že dodáváme elektřinu. No samozřejmě, protože tu vaši výrobu někdo musí vyrovnávat. Jo? Někdo se jí musí zbavit. Jo? Takže prostě někdo ji musí spotřebovat. Tak to musí dostat zadarmo, aby to spotřeboval, aby nám ta síť neskolabovala. Čemu se divíte? No divěj se tomu, jak ten stát to zorganizoval. Teda, jo? A plný noviny inzerátu, jak máte svoji elektřinu a tu už vám nikdo neukradne a bude to levný. Skvělé. Kdo tohle dopustil? Tohle zvěrstvo. Jo. Tak to je k tomu dle, no. Dobře. Ty jsi, Vladimíre, v našem posledním vysílání uvedl, že lidé do 10 let přijdou o všechen majetek a zákony jsou na to již připraveny.
Hovořil jsi o tom, že ty zákony, v podstatě oni přicházejí zejména nebo ve velkém množství z Bruselu, nebo přišli z Bruselu, tak už jsou sice schváleny, ale ještě nejsou vlastně uvedeny do provozu, abych to řekl tak nějak kulantně. A teď se objevují v západním tisku zprávy, které vlastně tuhle skutečnost potvrzují. U nás například Svaz potravinářského průmyslu, tuším, že se tak jmenuje, tak s velkým znepokojením mediálně tedy se ozval s tím, že od příštího roku budou dramaticky zvýšené ceny potravin. Škoda Auto na druhou stranu zase pláče nad tím, že ze 14% se jim na chvilku vlastně jim na chvilku vylítl na 16% prodej elektromobilů, ale zase to spadlo zpátky na 14% a že ty nový zelený pravidla tak je připraví o obrovské peníze, kdy nebudou mít peníze na investice. A to se bavíme už teď od příštího roku, tedy od roku 2025, což je za pár týdnů, když se to tak dá, volno se to tak dá říct. Dá se tato situace ještě vůbec nějak zvrátit, anebo si lidé teďkon skutečně pocítí na vlastní kůži důsledky toho, jak se chovali před volbami a při volbách? No, částečně to ti lidé pocítí, protože to je to, co jsme se bavili, že teda oni, ta naše vláda třeba přijala ten úsporný balíček, což je program zvyšování daní. To je u těch nemovitostí, jak si říkal, přijít o domy. Vzor Francie, zvýšíme daně z nemovitostí 10x, abychom byli pro západní, jo. Takže místo 4040 a nebo víc, jak je v dnešním článku. A takže to je jako jedna věc, která z toho Green Dealu už se tady u nás prosadila. A potom jsou to ty ceny energií, to už jsme se taky bavili, přes tu výrobu elektřiny, přes ty větrníky se to dostalo do faktur, takže to taky bude ničit lidi, tak to jsou praktické důsledky toho Green Dealu, který už jsou. Ale to, o čem jsi mluvil, že to, co definitivně by mělo vyhnat ty lidi z těch domů, to je vlastně to, že jsou tu emisní povolenky z domů, které by měly platit od ledna 27. Jo? A tam teda Fialová vláda právě toho, bylo to myslím 4. září, odmítla to schválit, protože mají strach, jo? Že Fialová vláda říkají, to necháme na další vládu. Neboli na úrovni Evropské unie to prosadil Fiala, a schválili to tam v prosinci 22. A ta implementace do těch národních legislativ jsou takový spory. První, že to je všechno závazný, a druhý je, že ty jednotlivé státy tam mají možnost výběru. Jo? Ono to tak bude, že tam bude možnost výběru, protože takový ty kolonie, jako jsme my, ty to opíšou celý a ještě přitvrdě, jak jsem říkal, zastropování cen, ještě víc než my. Když se podíváme na teďka emisní normy u aut starších, tak bylo koeficient 1,0, byl snížen na 0,50, ale došla na 0,25. Neboli spousta aut neprojde technickou kontrolou. Zase jsme na špici. Ve všem špatným jsme na špici. Takže takhle oni to dělají systematicky, jo. A takže k 1.1.27, no a tam ten systém schválený, to je ten vlastně realizace toho programu, který už před x lety tady vlastně zveřejnil pan Klaus Schwab, který je, jako bych řekl, z toho Světového ekonomického fóra. Ano. A je ten Great Reset, velký reset. Jehož cílem je, jak říkal, my vás zbavíme starosti ve veškerý váš majetek,
Všechno vám sebereme, nebudete vlastnit nic a budete šťastní. To je jeho myšlenka, jak budou lidi šťastní, když nebudou nic vlastnit. Že jo? No a jsme u toho a potom ten nástroj, jak k tomu dospět, je vlastně ten Green Deal tady touhletou formou těch různých příkazů, že vy vlastně, když budete mít tu třídu FG, jako co se týče energetické účinnosti těch budov, tak vlastně od toho 1.1.27 budete platit za emise a když je nezaplatíte, tak budete platit penále a když nezaplatíte ty penále, tak vlastně prostě přijdete o ten dům. A teď na to jsou připraveny nějaké zákony, které nevím, jestli už na úrovni ČR jsou připravené, ale jestli byly schváleny nebo ne, když celé emisní povolenky jako takové ještě schváleny nebyly na domy, tak jak je s tím, který vlastně umožňuje i to, že vám to vyvlastní bez náhrady. Prostě nedostanete nic. Pak teda vás dostanou do takzvaného sdíleného bydlení, to znamená, že vás nacpou 20 lidí do jednoho domu a tam už emisní povolenky platit nebudete. A budete šťastní, jak říká Krausvám. A to je obsahem toho Green Dealu. A který teda vlastně se tady Petr Fiala schválil, když ČR byla předsednickou zemi v prosinci 22. Jo, Petr Fiala. A, no a takže vlastně potom, ale to tež se týká aut, taky emisní povolenky, taky penále a tak dále, jo, nezaplatíte, tak přijdete i o ty auta. Nebo budete šťastní, přijdete o domy, o auta, přijdete o práci, to taky, protože veškerá výroba skončí, protože ano. Při těch cenách energie a všech těchto daní a všechno, ty firmy v Evropě nebudou konkurenceschopný, takže prostě nikdo to nebude kupovat, lidi budou bez zaměstnání a konec. Jo? Takže budete bez domu, bez práce, bez aut. Povolí se vám, když budete hodný a budete poslouchat, jednou za měsíc, že třeba budete moct ujet 100 kilometrů. Pod dohledem. Tady budou kamery. To je ten Great Reset podle Klausa Schwaba, tak jak to bylo zveřejněné. No a to je to, o čem mluví, že teda jak připravit ty lidi o domy. Jednak je to těma finančníma nástrojema, které už jsou, zvyšování daní z nemovitosti, zvyšování cen energií, tím, že tady budou mít ty fotovoltaiky, veliký náklady a to nemluvíme, to jsou náklady jako provozní, ale ještě ty investiční náklady, do těch sítí, když připočítáš stovky miliard, které se promítnou zase do té distribuční složky ceny, tak místo těch několika složek v faktorách elektřiny přibydou další dvě, tři nový a ty stávající, tam se zvýší ta jejich úroveň několikanásobně. Jo? Takže u nás bude to, co teď probíhá v novinách, že tady je všude reklama, já, E.ON a MND a nevím kdo, snižují ceny od ledna všem odběratelům 1 milionu. Ano, to je ta menší část ceny za tu dodanou elektřinu nebo dodaný plyn. A ta druhá část, kde jsou právě ty fixní položky, to je ta distribuční sazba, jo? To jsou za ty sdílené služby, jo? Systémové služby a takovýhle, tak to tam vlastně naskakilo mnohem víc. Takže na jedné straně mínus se sníží, na druhé straně plus je mnohem vyšší třeba. Takže výsledek je, že vám snížili cenu elektřiny, ale zálohy na příští rok se vám zvýšily ze 4 000 na 6 nebo na 7. To je tenhle fígl, jo? Tak jak to provedli. A to už je ten Green Deal. Jo? Součástí tohodle je to, co je v té pevné složce té faktury. A to si vemte, že to ještě teďka, protože mají v ruce emisní povolenky, takže jak si nechají na trhu hodně emisních povolenek, aby ta cena na burze elektřiny byla nízká, aby se lidi nebouřili, ale v záloze, že jakmile tohle stráví, tu druhou část, no tak samozřejmě stáhnou emisní povolenky, protože musíme vyčistit ovzduší, prsk a půjde nahoru i ta část komunity, jo, za dodávku toho plynu elektřiny. Takhle je to celé připravení, to je celkem jasný. No. Takže tohle to je, bych řekl, tohle ta záležitost kolem těch domů, jo? Jak to mají teda celý přichystaný. No. Dobře, ono, ten model toho bydlení narvat 20 lidí do jednoho baráku,
tak v podstatě to je model, který funguje v třetím světě, v rozvojovém světě. Já jsem to viděl teď nedávno v létě na vlastní oči, takže myslím, že by se to domácím lidem tady asi moc teda nelíbilo, jo. Ale pojďme dál, já mám ještě další dotaz, protože se nám blíží ve Spojených státech amerických prezidentské volby. A velkým, řekněme, s velkým náskokem tam zatím to vypadá, že by se mohl stát prezidentem opět Donald Trump. Já jenom tady připomenu trošičku z historie, co se týče právě energetiky a Green Dealu, tak když byl Trump prezidentem, tak to bylo právě USA, které uvalily sankce na Evropu, respektive přímo na Německo, a to kvůli Nord Streamu, protože Američani od začátku Nord Stream nenáviděli, což je logický a jasný. Nicméně poté přijel Trump do Německa, setkal se tehdy ještě s kancléřkou Merklovou, tam padla dohoda, že když Američani dodají Německu levnější plyn než Rusové, tak že teda se od Nord Streamu odstříhnou Němci. Dopadlo to tak, že něco se pak bralo od Američanů a něco se bralo od Rusů a byl klid. Další věc zajímavá, která byla za Trumpovo prezidentování, takže mezi prvními věcmi, které, nebo úkony, které on udělal, tak vypověděl pařížské dohody, což teda byl obrovský kvikot, zejména v německých médiích, protože pařížské dohody jsou základním kamenem Green Dealu. A on teda potom přestal i financovat WHO a další, takže jim házel do té jejich agendy dost teda klacky pod nohy. Nicméně dá se tady očekávat, pokud se Trump stane prezidentem Spojených států amerických, že by se ta situace mohla nějak dramaticky změnit, co se zejména té energetiky týče, a nebo to bude prostě pokračovat bez ohledu na to, co se bude dít v USA. A ptám se proto, protože přeci jenom Evropská komise tlačí ten Green Deal a celou tu agendu takzvaně udržitelného rozvoje jako jediná na světě, bez ohledu právě na výhodnost a nevýhodnost tedy pro členské státy. No, tady si musíme říct, jak to v Americe je. Tam jsou dva tábory, republikáni a demokraté. Že jo? Uh-huh. Donald Trump reprezentuje tu část lobby průmyslové, která těží fosilní paliva, ropu, plyn, uhlí. On je jejich zástupce, on je jejich kůň. Uh-huh. Biden jako reprezentant druhého tábora, ten tlačí OZE, to je to Silicon Valley a všechny tyhle ty technologie, IT, tohleto, Green Deal a všechno. Neboli, až tady bude Donald Trump, tak je celkem jasné, že Green Deal končí. Mm-hmm. Jo, že prostě v Americe nula úplně, tak totální nesmysl. Prostě ať tam jsou soláry, ať tam jsou větrníky, ale bez dotací. Jo. To mělo být i u nás. Já říkám, já jsem byl ve Španělsku teďka, a já tam žádný soláry neviděl. Hmm. Tam nejsou, strašně málo. Ve Španělsku, kde svítí slunce z 365 dní, 340. Nejsou solární elektrárny. Ale zvýšili o 100% dovoz ruského plynu meziročně a zvýšili dovoz plynu z Alžíru. Hmm.
Takže oni jdou na plyn. Ne na soláry. Proč? A výsledek? Španělská ekonomika po desítkách let stagnace roste nejrychlejším tempem v Evropě. Nejrychlejším tempem v Evropě. Jo? Tak, a to je důsledek rozumné energetické politiky takový, že někdo tam počítá. Jo? Takže oni jsou si vědomi, že i tak ty soláry mají, i když to slunce svítí, spoustu těch nevýhod. Jo? Prostě to nesmí být základ ekonomiky, jenom doplňkový zdroj. Ano. Což tady někdo dovedl v rámci Green Dealu do zrůdnosti, protože z toho udělal nástroj, jak vytáhnout peníze z Evropské unie právě do těch zámořských zdrojů jako blokroku a jiných, jo? Do téhle fondů a toho všeho. Jo? Takže to je absolutní zrůdnost, to, co je v Evropě, kde máme 1500 z těch 360, z těch 8760 hodin máme jenom tak 1500, kdy svítí slunce. Jo? Takže je absolutně nesmyslný vůbec tady mít ty solární elektrárny. Jo? Takže jestli tady bude Trump, to je jedna věc. A druhá věc, co se očekává, tak je, že skončí válka na Ukrajině, což je už vidět, že končí. Je vidět, že ta americká podpora Ukrajině prakticky nula. Je důsledek toho, že se čeká, že Trump vyhraje. Kdyby měl vyhrát Biden, tak pokračuje velkým tempem. Ale Trump je proti tomu. On nechce válku na Ukrajině. On chce vytáhnout z nás peníze z Evropy, žádný iluze. Je proamerické, jako, že jo, podle toho America First, to je jeho heslo slavný, Amerika nade vše, první a všechno, tak on tady chce udělat protektora Velká Británie, který tady bude řídit celou Evropu a bude pro něj vytahovat ty prachy. Takže on to není žádnej dobrák, ale pro nás to má tak, jak tam tady vyhrožují, jak na tom budou špatně, už než teď na tom být nemůžeme. Skončí válka na Ukrajině, to je první, a skončí zelené šílenství, to je druhý. Jo, samozřejmě, pokud my těma povolenkama jen tam budeme posílat peníze, tak on jako formálně to nechá být, protože ty peníze jsou pro ně to první, aby se posílali do Ameriky, která je prakticky na dně finančně, tak prostě tištěné peníze, bezcenné papíry, to už nikdo nechce, ty jejich dolary. Takže jako má co řešit a potřebuje ty peníze ze všech stran, zejména proto, že se mu otvírají ve světě další dvě fronty. Jo, jak v té Africe a právě v té Asii, kde to očekává větší střet než s Ruskem, s Čínou, protože v podstatě s Ruskem se dohod. Teď Američani zainvestovali do ruských ropných plynových zdrojů, oni tam zainvestovali. Oni tam nakupují velmi levně ropu, plyn a prodávají po celém světě. Na co budou válčit, když jim jde jenom o prachy a o nic jiného? Nemají důvod už. Ukrajinu už vlastní, to tam Deep State už vlastní, já nevím, kolik desítek procent území, Ukrajinci už tam nic nevlastní, jako jo, tak co si tam ještě vemou, jo? Takže to nějaký dělení Ukrajiny, jak jsem říkal na začátku ten článek, je zcela logický, prostě ta část východní, tam budou Rusové, bude to ruský. To, co zbyde, tak to bude cosi, co se poperou mocnosti, protože už jim to tam prakticky patří všechno. Ať už je to Čína, Francie, jiný státy. Jo? Taky mimo jiný, jo? Nejenom USA. Takže Ukrajina jako stát prakticky končí. Samostatný. No a to je výsledek toho Zelenského, toho, že to je vlastně loutka. Je to stejná loutka, jako jsou ty hoši z Aspenu. Jo? Jenom plní příkazy. Takže tohle je dneska svět, že tady máme aspoň naději, že taková ta hrozba, i pokud tady ještě udržíme a nebudeme tady mít tady ty naše politické idioty, který prostě budou posílat dál zbraně a provokovat Rusko, aby sem konečně ta ruská raketa přilíkla, aby to mohla být záminka, protože Rusko je napadlo na to. Takže jako tím, jak se blíží 5. listopad, den amerických voleb, tak to ještě pár dní snad nějak přežijem do těch voleb, než tyhle šílenci
jako Zelenský, dejte mi rychle rakety dlouhého doletu, ať už tu válku spustím. Takže snad mu ji nikdo nedá, protože Němci to odmítli. Něco takového poskytovat vůbec, takovýhle zbraně ani a vůbec. Jako, oni Němci jsou taky připraveni. Tam je, ano. Tam zůstalo tisíce západních firem v Rusku a prodávají tam dál jenom idioti z Čech. Díky našim politikům skorumpovaným, jo, loutkám, tak vlastně nesmí obchodovat. A když vám přijde majitel firmy a řekne, no já jsem měl nějakou výhodnou dohodu s Ruskem a přišel za mnou někdo a řekl, jestli ji uzavřeš, tak tě zničíme. Tak to je přesně úroveň české politiky. Tady to musí být všechno zničený. Jo? Na nulu. Výroba zničená, potravinářství zničený, všechno. Když se podíváte, tak mi říká taky kolega jeden, přece první naše záchrana by byla, kdybychom se vrátili k těm socialistickým normám. Jak má být velký ten sejra, jaký má být obsah a všeho. Teď oni nám sem, celá Evropa ví, že se může dodávat odpad. Ano. Že stát je rád, vláda je vláda, čím větší odpad, čím horší potraviny, jo, tím líp, čím dražší. Vláda jásá. To je přesně to, co chtějí. A oni to dělají, oni to plnějí. Si vemeš Italové, když sem posílají něco a srovnáš to, to bylo v tisku, Němci a to samý Německo. A teď to plzeňský je v Německu o pár korun levnější. Je to normální? Není, protože nemáme normální vládu. No, takže vše. Dobře, než tady přišly nějaký SMSky, tak já se k ním určitě ještě dostanu, ale Vladimíre, já mám ještě jeden dotaz, který se týká budoucnosti. Protože celá evropská ekonomika byla a ten blahobyt byl postaven na ruských, já to zdůrazňuju, ruských levných surovinách. A to zejména do Německa. Díky tomu Německo prosperovalo, Česká republika se jakž takž teda držela, ale taky prosperovala a celá Evropa tím pádem taktéž. Jenomže Rusko díky těm sankcím tak si samozřejmě udělalo nové trasy, udělalo si nové obchodní vazby, má už úplně jiné odběratele, celý se to změnilo a to jsou informace z mainstreamu západního. Jo. Je tady ještě nějaká reálná šance, že až se systém změní, protože ono to bez toho nepůjde, až se systém změní, že by jsme opět měli šanci s tím Ruskem navázat nebo uzavřít kontrakty a dostávat opět levné suroviny tak, aby jsme byli konkurenceschopní a v podstatě jsme tady nežili v bídě, a nebo to Rusko už tu Evropu odepsalo a tak za tak výhodné ceny, jako jsme kdysi měli ty suroviny, tak už není šance, že bychom je do budoucna někdy dostali. Protože to je alfa a omega, podle mýho názoru. No, tady k tomu ti můžu říct docela, myslím, zajímavý informace, protože po tom roce 89 já jsem se stal obchodním ředitelem těch celých federálních československých plynáren a měl jsem na starosti všechny ty kontrakty. A ano. Uzavřeli jsme kontrakty, zejména pro Slovensko potom, když mě tady jaksi z nějakých důvodů jsem tady to musel ukončit, tak mě vzali Slováci a udělal jsem nejlepší kontrakty v Evropě s nejnižší cenou. Cenou nižší, než měli západňáci. Ještě k tomu jsme měli transitní poplatky. Jo? Takže my jsme skutečně měli nejnižší ceny plynu, nejnižší ceny elektřiny, protože se prodávalo za výrobní náklady plus nějaký přiměřený zisk. A teďka ty říkáš, a může se toto ještě obnovit, a my tomu říkáme, právě na tohle jsme založili takovýto hnutí odborníků a potom politický hnutí Jasan, který má jako základ program 500, tomu říkáme. A tím v tomto programu počítáme s tím, a dá se to číselně doložit, že
My se můžeme vrátit k zákonu o cenách a podle něj znova prodávat elektřinu za výrobní náklady a přiměřený zisk, neboli třikrát nižší ceny než teď, jako mají Maďaři. Jeden papír. My můžeme skutečně udělat dvoustranné kontrakty a zbavit se lipské burzy a všeho toho svinčíku, který tam je kolem toho, kde z nás tahají peníze. Musíme je uzavřít. Nemusíme jenom s Ruskem, můžeme na všechny strany, kdo dá lepší ceny. Ale s Ruskem taky. Nebo s Rakušákama, Maďarama, co přijde z této strany, jo? No a namixovat to. Neboli i toto můžeme zvrátit a snížit. No, co se týče té ropy, musíme se vrátit k té družbě. Ukrajina, ale Zelenský nebude. To je otázka už pár týdnů, podle mě, kdy to tam skončí. A tím pádem bude prostor pro nové dohody. Nevidím žádný důvod, abychom z důvodu bezpečnosti, kromě té trasy přes Německo, měli i trasu z východu. Ať už tam dodává někdo z Ruska nebo z jiného státu, Azerbajdžán nebo někdo, že ty Rusové taky nakupují ropu třeba nebo plyn v Kazachstánu, Azerbajdžánu, všechno do svých plynovodů, ropovodů a pak to prodávají dál. Jo? Takže jedno z jakého zdroje, ale nějakýho, že by se dělali tyto kontrakty, protože já jsem dělal ty kontrakty třeba na 20 let. Za 20 let kontraktu s Gazpromem ani jednou nedošlo k přerušení dodávek. Došlo jenom tehdy, když Ukrajina, která tam začala rozkrádat plyn, tak jim ty Rusové přerušili dodávky, protože oni prostě jim dodali na hranicích Ukrajiny něco a Ukrajina na našich hranicích dodala míň. No, teď samozřejmě nastaly spory, protože jim tam ty roury navrtali různý spekulanti, prostě jim navrtali ty roury, odebírali si, a nebo jestli to úmysl, nevím, ale tohle byla příčina těch krizí, jak oni říkají, jo? Ne, že Rusové zastavili. To ne. Tam jako Rusové vždycky ctili ty kontrakty. Jo, stejně jako Norové, stejně jako všechny plynárenské firmy byly Nobel, kde zas, a to byly, bych řekl, nejsolidnější firmy energetické, které se pyšnili tím, že vždy dodržovali svoje závazky. To neexistovalo. A když, tak tam byly obrovský penále za nedodávky plynu, který jsem tam dal já poprvé. Jsem vzal západní kontrakt, jak jsem byl Británie, Norsko a podobně, tak jsem to dal do kontraktu na východ, což byla velký spor s Ruskem, ale nakonec to uznali, protože jsem říkal, teď to mají západňáci, my to chceme taky. Tak to nějak jsme se dohodli na kompromisech, tak jsme tam dali tyhle ty tržní principy a s nima se to dohodnout dalo. Sice to bylo štěkání, hádání půl roku, ale prostě člověk se dohodl a platil to. Jo? Ano. Existovalo, že ne. Tak k této praxi bych se chtěl vrátit, že teda pokud se k tomu dostaneme, my tomu říkáme ten program 500, že tímto ušetříme 500 miliard za rok velmi snadno, jako třeba v oblasti zemědělství, tam přes Zdeňka Jandejska, jak říká, prostě uděláme to, co v Německu, že v těch Lidlech a takovýchhle platí taky náklady plus přiměřený zisk. Žádný takový, co tady si vymýšlej a naši politici, ty jména tady nechci říkat, ale to je taky, měli být do vězení, který tady podporují to obrovské okrádání a to, že tady vyvážejí bez daní stovky miliard korun. Za to Ano. jsou odpovědní konkrétní lidi. Konkrétní politici a ty jména víme. Jo? Že toto se dá. Třeba si vem, že dividendy z Polska, když oni třeba tam ty Lidly a podobně mají ty obrovské peníze, tak jestliže to chtějí vyvést ty prachy do zahraničí, dostanou 90% daň. 90%, když to investují v Polsku jenom 10%. Co děláme my? Teď oni neplatí žádnou daň pomalu, jo? Jsem tam něco symbolicky, ale jinak stovky miliard vyvedou od nás. Ano. Nebudu podrobnosti, jak to dělají. Je to třeba nájem budov, tehle Lidlů, že to vlastní v Německu, tady dají obrovský nájemný, zaplatí nájemný a je to pryčkus, jo? Bez daní prostě, jo? Takže tímto říkáme program 500 a jak to použijeme, to jsou to, čím jsme nejvíc ohroženi. Chtějí zvýšit daň z nemovitosti. My bychom ji zrušili. Není potřeba. Už to máme jednou zaplacený, když stavíme barák, žádný druhý zdanění. Na co? Párna, tady má 80% lidí nějakou nemovitost, jako náš dům, náš hrad, to je naše heslo.
Tam se musíme obrnit, tam musíme mít levné energie, my musíme vlastnit ty domy. My musíme dát stovky miliard lidem na zateplení. To je energetický program. Ne pitomý solární elektrárny, kde to jde do kapsy těm solárním baronům. Ano. Ne. Jako, ty nesmějí dostat nic. Takže to je ta otázka daní. Dále jde o důchody. Sebereme vám je, musíte chodit do práce do 100 let a platit si už během toho, co pracujete. Vůbec ne. Na to zbyde taky, na ty důchody. Chtějí zrušit i bezplatnou lékařskou péči, velmi intenzivně na tom dělají. Dokonce ten šéf lékařské komory říká, blíží se doba, kdy lidi budou ležet na ulicích před nemocnicemi. Jo? Takže ta se zachová. Zrovna tak se musí zachovat ceny dopravy. I to je zločin České dráhy, který měly ztráty v miliardách. Několikanásobně zvýšili, nebo mnoho, pomoc zvýšili ceny jízdního. Zvýšili to k lednu minulý rok 24 a teď to chtějí zvyšovat zase. Přitom už mají miliardové zisky. Teď ty vlaky jsou nacpaný. Tam Ano. není žádný důvod pro zvyšování cen těch lístků, jako jo, to, jak se to říká, jízdenek, že jo. Jo, a takových věcí je, na kterých se, jako co, s čím se co musí udělat, když vidím, že ta vláda prošustruje biliony ročně, tak těch 500 miliard až bilion se velmi snadno, a jenom tím, že se udělají opatření, které používají jiné státy. A tyhle řeči, jak to chcete udělat, to je proti Evropské unii, tak říkám, do prčic. Polsko není v Evropské unii, Maďarsko není v Evropské unii, když má třetinové ceny. No jo, ale ono je státní a je to kritizovaný. Říkám, jen ať nás kritizují, budeme jak Maďaři. Jen ať nás kritizují jako Poláky, Maďary a Němci, když mají zdaněný ty lidly. Teď uděláme to samý. Jo, proto říkám, že to je ten program 500, který máme jako ten jasán a hledáme na to spojence a musím říct, že velmi těžko, protože když třeba si vemete, že i ty lidi, co byli zvoleni, ten europoslanec u nás, jak oni to dělají, jak to mají zajištěný, No. že u nás ten europoslanec dostane 350 tisíc měsíčně a když tam vydrží 5 let, tak dostane důchod 80 měsíčně. A proč by tam nevydržel? Ten jim tam slíbí všechno, ten europoslanec, ty Evropské unii a polský, anglický má jenom 150 měsíčně. Jak Aha. je tohle možné? Teď to všechno by měla platit Evropská unie, jenže ten jejich plat je z několika složek. A aby byli loajální vůči Evropské unii a ne svýmu státu, tak dostane tyhle prachy. Aha. Udělá cokoliv. Jsou tam výjimky, jako můžu jmenovat. Mezi těma europoslance máme taky dobrý. Jo? Ale řada z nich, že jo, taky potom z těch našich 21, jim tam odkejve cokoliv. Jak jsou ze spolu, tak prostě, a teď mi řeknete, když někdo říká, a my musíme pořád volit ty samý, protože je to jistota. No je to Tak. jistota, že budete zlikvidováni nemilosrdně. Jo, teď se to tady valí, celou dobu se o tom bavíme. To všechno dělá tady jistota, na kterou sázíte. Musí přijít nové strany, nezatížený tou minulostí, které nemají vazby na všechny ty lobbysty a všechny. Takže to jenom k tomu, no. Přesně tak. Tak, sice trošku přetahujem, ale aby se dostalo i na posluchače, tak je to jenom krátká SMSka. Já si myslím, že by měla vyhrát Kakamila, což slibuje rychlejší konec. Zdravím, posluchač Petr S. Já se přiznám, že teď nevím, co to je Kakamila. Kamila Harris. Jo, takhle. Aha. A proč by měla vyhrát? Ty se mi co? Protože to slibuje rychlejší konec. Čeho? Konec? Nás? Nebo? No, pan posluchač asi myslí, Nás určitě. nás určitě, ale pan posluchač asi myslí to, že by to byl asi rychlejší konec jejich, protože by to vzalo takovej spád, že by ty lidi už se asi všichni probudili, jo, i když já ten... Jenom se obávám, že nejdřív bychom skončili my, protože jestli Biden je už dneska jako za slávou a tak ta ještě plná energie a ještě horší než Biden, takže Ano. nevím, jestli by to bylo tak dobrý řešení, no. Já se taky obávám, že by nás potom tady prostě převálcovali dřív, než bychom vůbec mohli zvednout ty zadky, jak se říká.
Dobře. Vladimíre, my jsme dneska přetáhli, ale nevadí. Já jsem strašně moc rád, že jsi na nás udělal dneska večer čas, protože ty tvoje informace byly opět vyčerpávající. A já doufám, že se brzy opět tady na rádiu uslyšíme, protože teď probíhá summit BRICSu, nebo buď probíhá, nebo už proběhl. Každopádně já teďkon dávám dohromady ty faktické věci, které tam proběhly. A můžu teda říct, že jestli BRICS bude touto intenzitou pokračovat dál, tak ten západ je teda úplně prostě ztracený, nebo ne ztracený, ale na vedlejší koleji. Takže já bych to v další vysílání určitě chtěl i na tohleto téma. A mně nezbývá nic jiného, než se s tebou rozloučit a popřát ti všechno nejlepší. No, já taky děkuji za pozvání. Musím ocenit komentátora, že velmi přínosný jsou tvoje poznatky tam z toho Německa, že se tak doplňujeme a prakticky se shodujeme v těch zásadních věcech. Co se děje tady, děje se tam, spojité nádoby, jo, to je prima, ale musíme taky vzpomenout na pana Kapala Vladimíra, výtečný člověk, který to tady dirigoval. To samozřejmě mi nedá, abych na něj nespomněl. Když tě slyším z tohoto rádia, kam rád chodím, tak jako vás beru jako takovou dvojku, s kterou si rozumím a kde vždycky rád přijdu, jo? Tak děkuju moc i za Vladimíra a mně nezbývá teda, než se teďkon opravdu už definitivně rozloučit a musím předat vysílání do dalšího studia. Vladimíre, měj se hezky, pěknou dobrou noc a pěknou dobrou noc přeju i našim posluchačům. Tak dobrou noc. Naslyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, to byl Vladimír Štěpán, energetický expert a mně nezbývá, než vám pustit jednu písničku a přepnout vysílání do dalšího studia. Pěkný dobrý večer, pěknou dobrou noc.